OpenAI před pár dny představilo svůj nový model ChatGPT 4o. Na vás je, abyste se na to pořádně připravili, protože tohleto bude dost zajímavá jízda. Ukážem si proč. Můžete se teďka na internetu dočíst, že ChatGPT 4o přináší nějakou revoluci do světa umělé inteligence. Já si úplně nemyslím, že by to bylo jako nutně pravda, protože GPT 4o je pořád jenom 4 něco a je to jako úprava, vylepšení, zásadní vylepšení už současného modelu, ale není to podle mě nějaká velká revoluce, která nás čeká podobně jako to, co bude jako jednoho dne ChatGPT 5. Pojďme se podívat na to, co nám to ChatGPT 4o vlastně přináší. První věc je ta, že jako ChatGPT od OpenAI pravděpodobně znáte. Pro ty z vás, kdo vylezli z nějakého jako atomového krytu a vlastně jako netuší, co to je, tak ChatGPT 4 nebo obecně ChatGPT je vlastně umělá inteligence, která je primárně jako jazykový model, i když dneska už umí jako malovat a rozeznávat nějaké fotky. Každopádně ten model nám přináší to, že si s ním můžete psát a on je schopný pochopit kontext, ve kterém se ho ptáte na různé věci, je schopný nějakým způsobem spočítat základní věci, odpovídat vám na otázky, držet se té konverzace, kterou máte. Je to v podstatě jako chatbot na steroidech, který vám rozumí a dokáže v rámci toho, co se na ní ptáte, a můžete se ho ptát jako prakticky na cokoliv, vám dokáže jako efektivně dobře odpovídat. Otázkou je, proč je ChatGPT 4o prezentováno spoustu lidma jako revoluce. Já nechci říkat, že je úplně revoluční, protože všechno, co ChatGPT 4o teďka dělá, je v podstatě jako krok dál od klasického ChatGPT 4 nebo ChatGPT 4 Turbo. ChatGPT 4 nebo Turbo, když jste si stáhli aplikaci, zaplatili jste si 500 měsíčně, tak jste si mohli všimnout, že vy můžete vyfotit fotku a on vám řekne například, co máte v ledničce, co se z toho dá uvařit, jo? Nebo jste se podívali na nějakou rozbitou věc a ono vám bylo schopný říct, co to je a eventuálně jak to opravit. ChatGPT 4o přináší fantastickou věc, která je reakce na video. To znamená, že to, co dělal s fotkou, on dokáže udělat se sekvencí fotek neboli videem, což je pro běžného uživatele neuvěřitelně silná věc. Jo. Vy najednou u sebe máte k dispozici, kdykoliv, když si tu aplikaci stáhnete, tak u sebe máte k dispozici průvodce. Jo, oni nám nádherně ukazují, že to může fungovat skvěle jako učitel. To znamená, vy tam máte třeba trojúhelník a teďka potřebujete vyřešit nějaký matematický problém, vy něco uděláte, jo, ono vás to navede, uděláte další krok a zase vás to navede a postupně, nemusíte to fotit, ale prostě nasměrujete kameru, jo, a hotovo a dobrý, tak jsem dělal tohle, co mám dělat teď. To je jakoby jedna věc, ale představte si to jako v nějaký praktický věci, jo. Třeba jdete vařit, tak si prostě vezmete telefon, dáte si ho na nějaký stojánek, namíříte ho prostě na hrnec nebo na pánev, začnete vařit a řeknete prostě, já potřebuju tady z těch surovin uvařit nějaký jídlo. Paráda, dobrý, tak jo, uvař tohle. Super, tak vezmete pánev a teďka na to začnete házet věci, dej to takhle, on jako docela dost dobře umí ChatGPT rozpoznat a velmi pravděpodobně to bude umět jako i v tom videu rozpoznat, dobrý, tak teďka už to máš hotový, přihoď nějakou papriku, nevím, trošku toho koření a takhle. Tohle to je ta věc, kterou ChatGPT 4 přináší, to je jako ohromná bomba. To očko je jako na tohleto bude jako fantastický. Jdete třeba, já nevím, něco se vám rozbije, začnete opravovat motor na sekačce. No, nemusíte to fotit, prostě si dáte kameru, hotovo, dobrý a naváděj mě. To je za mě fantastická funkce ChatGPT 4, kterou jako myslím si, že ještě jako budeme dlouho využívat, než jako pochopíme do důsledku. Dalším fantastickým prvkem toho ChatGPT je to, že umí jako aktivně přepínat mezi jazykama. Už teďka, když si vezmete klasický GPT-4, tak jste mohli tomu napsat text a říct, přelož mi ho do jakéhokoliv jazyku. A udělal to velmi dobře, udělal to velmi srozumitelně a dělal pravděpodobně jako menší chyby než třeba DeepL anebo Google Translate. V tuhletu chvíli se to zase jako posunulo o krok dál, kde to umí dělat jako živě. No, to znamená, baví se dva lidi, opět máme k tomu fantastický video ukázku, baví se dva lidi, jeden mluví španělsky, druhý mluví anglicky a on je schopný vlastně působit jako překladač. To znamená, vy si položíte mobil mezi dva lidi a začnete si jako spolu povídat a ten telefon vám slouží jako překladatel. Opět, OpenAI v tuhletu chvíli jako smazalo práci minimálně 50% jako překladatelů. Pokud jste byl průměrný překladatel,
tak jako v tuhle tu chvíli nemáte práci, protože určitě jste dražší než 500 měsíčně, i kdyby to mělo stát 1000 měsíčně, tak určitě budete dražší a jako neodvedete tak dobrou práci, nejste k dispozici furt. Navíc ChatGPT má tu fantastickou funkci, že vás jako nesoudí, že jo. Otázkou je, kolik jazyků najednou to zvládne, ale další věc je uvědomit si, jako kam to vede dál, jo. Můžete mít jednání, který si necháte prostě umělou inteligencí zaznamenat. Ono vám to automaticky může překládat do jazyků těch lidí, kterých se to týká. Každý může mít svýho. Vy se najednou nemusíte učit jiný jazyk. Prostě můžete mluvit tak, jak mluvíte teď a můžete si s kýmkoliv prostě živě překládat a pobavit se. Můžete mít teďka otázka, jestli to bude umět 5 jazyků najednou, 1, 2 a nebo všech jako 30, který to umí. To potřebujeme jako vyzkoušet. Každopádně Star, který jsme měli ze začátku, umím to přeložit z jazyku A do jazyku B, tak teďka jako umím překládat, ne přeložit, ale jako živě překládat, je prostě ohromná bomba dopředu. Myslím si, že tohle to bude jedna z věcí, který ChatGPT 4o jako dost razantně změní, a to je rychlost komunikace mezi různýma národama, jo. Češi versus Korejci. Fantastický příklad. My si nerozumíme ani slovo. Teď už jo, a nepotřebujete na ty překladatele. Další věc, která se stala jako díky tomu lepšímu pochopení většího množství jazyků, je to, že ChatGPT v tuhletu chvíli velmi dobře rozumí češtině. Ono už pro 90% lidí, kteří ChatGPT používali, si myslím, že jejich jako pochopení češtiny do ChatGPT bylo takový, že všichni si mysleli, OK, umí to česky dokonale. A jako umělo to velmi dobře. Ale ve chvíli, kdy jste dělali třeba nějaký asistenty, nebo jste si jako dělali nějakého specifického agenta, tak jste naráželi na věci, že některým jako prvkům vašeho zadání neúplně rozumělo. To jako z naší zkušenosti v Callbrainu úplně jako zmizelo. No, my když děláme nějakého asistenta, tak jako tam je potřeba dát si pozor, abyste mu to fakt vysvětlili jako hodně polopaticky, dokud jste používali 4 turbo, a teďka s tím 4 očkem najednou mu to fakt můžete říct jako na plnou hubu jak člověku a on to pochopí líp než člověk. To zadání prostě bude dělat kvalitně, což je pro firmu, která chce využívat virtuální zaměstnance jako úplná jako bomba, protože najednou nemusíte komunikovat s člověkem, který vaše instrukce překládá tak, aby s nima umělo dobře pracovat ChatGPT nebo jakákoliv jiná umělá inteligence. A vzhledem k tomu, že vy používáte to ChatGPT jako takový interface pro vstup pro ostatní jako jiný modely, tak najednou tu práci můžete vysvětlovat fakt jako ultrapolopaticky a nepotřebujete to buď to v angličtině, anebo s nějakým jako výkladem, překladem někoho, kdo ty umělé inteligenci rozumí. To znamená, GPT-4o nám vlastně dodává tu možnost vyrábět asistenty efektivněji díky tomu, že lépe rozumí zadání v češtině a tím pádem si každý člověk, který chce svého asistenta, může toho asistenta naprogramovat podle sebe a nepotřebuje k tomu žádného prostředníka. To je bomba. Když se pak posunu dál, tak už u toho překládání jsme vlastně se dostali k tomu, že to ChatGPT s váma je schopný mluvit. A už teďka to bylo jako dost zajímavý, že jste mu prostě poslal dotaz, ono zpracuje a odpoví vám. Teďka mu můžete skákat do řeči. Ono to opět, jo, není to revoluce, ono to šlo i dřív, ale vy jste mu skákali do řeči tím způsobem, že jste museli ten telefon držet v ruce, zmáčkli jste na obrazovku, jo, a on přestal mluvit, a vy jste ho mohli jako opravit a nějakým způsobem to navnímalo, že má jako ten výstup toho promptu změnit. Teďka už nemusíte klikat, teď už můžete najednou prostě kompletně skočit mu do řeči, hotovo, rozumí, nazdar, paráda. Jo, rozjedete konverzaci a můžete se bavit o tématech, můžete mu skákat do řeči. Je to skvělý pro hledání argumentů, je to fantastický pro jako dohledávání nějakých informací. Samozřejmě ChatGPT má pořád jako tu schopnost si vymýšlet, ale pořád jako když to chcete ozbrojovat a řeknete, najdi mě prostě link, odkaz někde online v nějakým vědeckém článku a takhle, tak on vám to jako je schopný ozdrojovat, když se pak jenom podíváte na ten zdroj, jo, OK, ten zdroj existuje a můžete to použít. Samozřejmě vždycky budete nějakým způsobem analyzovat, jestli vám to říká pravdu nebo ne. I když principiálně z toho způsobu, jak je ChatGPT jako programovaný, on vám nechce lhát. Ono při tom trénování je jako velmi penalizovaný za to, pokud přijde s nějakým výstupem, který není pravdivý. Jo, to znamená, čím vyšší model GPT budeme mít, tím větší tendenci budeme mít říkat pravdu, a ne úplně z toho důvodu, že by mu někdo říkal nelži,
ale z toho důvodu, že mu někdo říká, když lžeš, tak nedostaneš dopaminový body. No je to úplně stejné, když vychováváte dítě, tak mu prostě, když dělá něco dobře, tak ho pochválíte, a když dělá něco špatně, tak ho pokáráte. Akorát to ChatGPT káráte takovým způsobem, že on jako fakt vyloženě nechce dělat chyby. Já vím, že se teď bavíme o nějakém jako programu stylem, jako kdyby to byl člověk, ale on se tak jako do jistý míry začíná jako chovat. Co je jako fantastický na GPT-4o, co nám přináší jako dál, je to, že nám jako brutálním způsobem zesnadňuje tu integraci umělé inteligence do pracovního procesu kohokoliv. Díky tomu, že líp rozumí textu, líp rozumí mluvenému slovu a nám to umožňuje vyrábět virtuální zaměstnance mnohem efektivněji. No, je potřeba uvědomit si, že GPT není jediná umělá inteligence, kterou tady máme, a není to ta nejmocnější, ale je to umělá inteligence, se kterou se dá nejlépe komunikovat. Jo, ať máte Claude, ať máte Gemini, ať vezmete Lamu, nebo cokoliv jiného, ten GPT-4 v tuhletu chvíli, 4o, jako je nejlepší způsob, jakým můžete komunikovat s umělou inteligencí. A co je jako fantastický, je, že vy ten vstup do té umělé inteligence přijáte jako tak, jak si přejete vy, a ona ho umí přepracovat na výstup takový, že ho předáte jiným modelům. Já nevím, nějakému modelu, který prostě zpracovává video, no, který vám bude syntetizovat jako cizí hlas, který bude vytvářet nějaký 3D modely a struktury. Vlastně dneska už můžete si vyrobit, a bude to ještě líp, díky 4o, model, že řeknete prostě vyrob a vytiskni mi 3D model hrnečku, a on prostě vyrobí 3D model a vy mu můžete říkat, jak to upravovat. A díky tomu, že to GPT-4o se zlepšuje a ta 5 podle mě bude jako úplně jinde, tak vy můžete říct, no přidej na ten hrníček nějaký vyrobkování, ale vlastně jako nepotřebujete umět dělat jako třeba s AutoCADem, protože vám stačí vysvětlit, co chcete, a to ChatGPT za vás udělá ten výstup, respektive ten váš vstup zpracuje tak, aby se to dalo předat něčemu jinému. A to je vlastně asi věc, který jsem se chtěl jako koncept tohohle videa dostat. A to je to, co to vlastně znamená ta umělá inteligence v té práci, v tom zaměstnání, v tom jako na tom pracovním trhu. Spousta lidí říká, ano, nám to sebere práci a prostě já nevím, co budou dělat umělci a takhle. Hele, přijde doba, nebo už teďka jako přichází, kdy se začne jako projevovat skutečná kreativita. Vy máte nějakou formu talentu. Jo? Můžete mít nějaký talent, můžete být třeba malíř. A když jste talentovaný malíř, tak máte strašně otevřené dveře, protože vás něco napadne a umíte to namalovat. Ale spousta lidí ten talent nemá, ale má jako ty skvělý nápady. Vy můžete mít prostě někoho, kdo si dovede představit nádhernou malbu, nebo třeba nádherný barák, nebo já nevím, cokoliv. Dovede si to představit, ale nemá tu schopnost dát to na papír, nějakým způsobem to vizualizovat, nebo navrhnout ten 3D model, nebo napsat ten algoritmus. Vy víte třeba, jak se mají věci stát pohromadě, když jste programátor, ale neumíte to napsat. Ale umíte to říct svojí vlastní řečí. A to je to, co je na tom ChatGPT a obecně na těch jazykových modelech to fantastický. Vy ten vstup vezmete, takovej, jak ho předává člověk, a to 4očko to dělá dneska líp, než kdy to dělala jakákoliv umělá inteligence předtím. 5 bude pravděpodobně mnohem lepší. A vy ten lidský vstup předěláte na něco, s čím můžou pracovat stroje, a dáte ohromný prostor kreativitě. Najdete lidi, kteří prostě rukama nemohli udělat nic, ani to nebyli schopní napsat, ani to nebyli schopní naprogramovat, ani nebyli schopní to prostě cokoliv, ale byli schopní to vymyslet, ale neměli to předat, jenom to byli schopní říkat. Teďka těch umělců, kteří jsou schopní to vaše zadání zpracovat, tolik jako není, že jo? Ale najednou vy máte k dispozici. To je ta síla, kterou nám přináší umělá inteligence do trhu práce. Vy vezmete člověka, který má nápady, schopnost v hlavě, a díky umělé inteligenci jste schopni je realizovat. Pamatujte na to, že furt jsou to nějaký transformátory nebo nějaký difuzory. To znamená, nic nového v tuhle chvíli ještě vymyslet neumějí. Ale umějí vzít váš nápad a aplikovat ho 1000krát, a v podstatě to může vypadat, že vymyslí něco nového, ale vždycky potřebují ten lidský vstup. To znamená, nezapomeňte se s tou umělou inteligencí učit, protože když vidíte teďka, co dokáže GPT-4o, tak jako vám garantuju, že pokud teďka máte trošičku strach o to, co ta umělá inteligence bude dělat, jestli nebude vaše práce dělat za vás, pokud se ji nenaučíte používat,
tak jste jako úplně lichý. Pokud se ji naučíte používat, tak veškerý vaše nápady, veškerá vaše kreativa, všechno, co vám kdy šéf zamítnul, se může stát skutečností díky tomu, že 90% práce odvede umělá inteligence a vy v podstatě jenom vyrobíte to zadání a upravíte ten výstup tak, aby skutečně odpovídal tomu vašemu obrazu. Těšíme se na vás.